Tak dobrý večer všem. Vítám vás u obrazovek, u počítačů. Přeji příjemný poslech. Uděláme si takový zahřevací kolečko, než se přihlásí ostatní. Je takovým nepsaným pravidlem, že se hlásí všichni až minutu, nebo dvě, tři, čtyři minuty po osmé. Takže já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální kurátor Skyward Community, pardon, pro Českou republiku. Chtěl bych vás poprosit, abyste mi dali zpětnou vazbu, jestli všechno funguje, jestli vidíte a slyšíte, jestli jsem dostatečně hlasitý a jestli vidím, zdravím i Igora, jestli to je slyšet i v Moskvě, dejte mi prosím vědět a pomalu budeme začínat. Všechno OK, takže i v Moskvě mě slyšejí, tak to je úžasný. Tak ještě jednou zdravím Igora. Dneska si řekneme něco o výrobních závodech Skyway, skupiny společnosti Skyway. Budeme mluvit o platformě 3D Experience. Co to vlastně znamená a co to je za společnost. Víte, že s ní spolupracujeme už řadu měsíců, hodně, hodně přes rok, možná to budou 2 roky. Řekneme si taky něco o pokračující výstavbě nové tratě v Ekotechnoparku. Budeme mluvit i o tom, že současně se staví podobná trať v Šarži, a že je to trať pro Unikonty, pro tu nejtěžší nákladní dopravu. Víme, že tam budou připravovat, že bude mít nosnost 5 tun, takže 40-palcový kontejnery, ty největší, a že to, co se odzkouší v Marinagorce, respektive vyrobí v Minsku, odzkouší v Marinagorce, tak jede do Šarže, kde bude probíhat další testování. Takže to je ta nejbližší budoucnost, co se týče kontejnerové trati, na které se budou pohybovat naše unikonty. Budeme si taky něco říkat o personálu skupiny společnosti Skyway. Budeme mluvit o nových kancelářích v Dubaji. A řekneme si něco o týdenních zprávách s Igorem. Už se těším. A přiblížíme si akce Skyward Community Česká republika na březen a budeme mluvit o konferenci. Takže pojďme do toho. Vidím, že se další lidi přihlásili, tak vás vítám všechny. Snad už se představovat nemusím. Ještě jednou pro ty, co tady nebyli na začátku, já jsem Milan Trčka, jenom řeknu, a svoje údaje mám v chatu, takže si je tam můžete prohlídnout, anebo fotit, nebo obsat, mám na telefon, e-mail, Facebook i Facebookovou stránku a tak dále. Takže co se týče platformy 3D Experience, vy víte, že to je digitální platforma a že my jsme v podstatě celá skupina společností Skyway je nebo String Technologies je v podstatě v digitálním systému. Specialisté společnosti Unity String Technology pokračují modernizaci digitálních platform, na jejich základě se vyvíjejí a vyrábějí strunové dopravní systémy. To je důležité si uvědomit. Projektování a inženýrství, řízení obchodních procesů, provádění výpočtů, digitální výroby, business analytika, řízení projektů, to všechno dokáže a umí platforma 3D Experience. Víte, že ta firma, která se jmenuje 3D Experience, je to nejvýznamnější světová firma
že už jenom když jsme s ní začali spolupracovat, tak jenom ten zvuk firmy 3D Experience prostě nás vynesl do povědomí a v podstatě nám umožňuje věci, které by prostě bez ní nešly. Nové nástroje pomohou identifikovat a odstranit konstrukční chyby v raných fázích vývoje. Platforma je ideální pro vyvíjení naší komplexní dopravní sítě. Musíme vzít v úvahu nejmenší detaily, abychom pak sledovali osud každého projektu až do provozu a likvidace. Takže my ty projekty, my ten výrobek sledujeme, dokážeme si ho rozebrat na součástky a sledujeme od projekce až do likvidace, to znamená celou dobu životnosti nám umožňuje tato platforma sledovat každý pohyb. A vědět osud každého dílu, včetně výroby. Pouze platforma 3D Experience umožňuje tento přístup. Já tady ještě budu něco citovat. Umožňuje to všem projekčním kancelářím současně pracovat nad kompletním a podrobným 3D modelem projektu, provádět všechny potřebné změny, vypracovat technickou dokumentaci a vytvářet pokyny pro automatizované stroje a dokonce i dělat objednávky na nákup dílů a potřebných pro výrobu. Takže to všechno a mnoho dalšího umí platforma 3D Experience v digitálním prostředí a myslím si, že do budoucna bychom prostě se bez ní neobešli. Pojďme si říct, kde vlastně se ta platforma uplatňuje, tak samozřejmě v první řadě v kancelářích, v konstrukčních kancelářích, ale tady vidíme i výrobu, vidíme naše výrobní haly, to je ten letecký pohled. Rozdělíme si to na cechy, vidíme, že tohle je cech číslo 1, obě ty budovy, tohle to znamená ta nová budova a ta původní budova, výrobní budova. Pojďme dál, cech číslo 2, to je vlastně ta nová budova, která se přistavila k té původní budově a spojila s původní budovou. To je funkcionální budova, která se teďka vybavuje stroji. Víte, že ty stroje jsou třeba tam její hodnota začíná na půl milionek dolarů. Víte, že to jsou nejmodernější stroje na světě, laserové stroje a tak dále. Takže to všechno, co my potřebujeme k výrobě i k projekci, se odvíjí od těch nejmodernějších. Na těch nejmodernějších platformách, světových platformách. Pojďme se podívat dál. A jsou výrobní haly, to je cech číslo 3. Vidíte, že celkem to má rozměry 3300 metrů kvadrátních, pardon, čtverečních. Takže to je naše další výrobní kapacita. A tyhle ty tři kapacity dokážou zabezpečit první projekty ve Spojených arabských emirátech. Samozřejmě, že tam je potřeba vystavit další výrobní kapacitu, ale do té doby budeme zásobovat trh v arabských emirátech našimi výrobky z Minsku. Samozřejmě, jak jsem říkal předtím, budeme to i testovat na Marinogorce a po otestování ty výrobky odcestují do Spojených arabských emirátů. No, zároveň bych chtěl říct, že jsme převzali do vlastnictví celou budovu, celou kancelářskou budovu, která má celkovou plochu 12 000 metrů čtverečních. Pardon. A kde je dneska více než 1000 zaměstnanců a 50 strukturálních útvarů. Myslím si, že to všechno hovoří samo za sebe. Budeme o tom ještě chvilku mluvit. Budeme mluvit o tom, jaké jsou
jak je naše společnost náročná na personál, říkejme tomu třeba personální hlad. Víme, že jak pan Vinický, jak autor strojné dopravy opět zdůrazňuje, nejde jen o nový typ auta, který vyrábíme, nejde jen o parní lokomotivu, letadlo nebo loď, ale jde o celý systém. Kromě kolejových vozidel zahrnuje mnoho komponentů, z nich každá jedinečná. Předpjatá estakáda, stanice, nádraží, depa druhé úrovně, bezpečnostní systémy, systémy inteligentního řízení s počítačovým viděním nejen dopravních toků, ale i komplexem celkově systémy zásobování elektrickou energií a spoje a tak dále a tak dále. Nikdo na světě nic takového předtím nedělal. Tady bych možná citoval ještě jednu skutečnost. Firma Foster and Partners, která pracovala na projektu relativně krátkého, pouhých 325 metrů dlouhého mostu s maximálním rozpětím 1440 metrů, zaměstnala, ten most se stavěl v Londýně a ona na ty tři roky zhruba, no pardon, čtyři roky, zaměstnala více než 1300 osob. Takže výstavba jednoho mostu je samozřejmě náročná, ale nedá se srovnat s tím, co stavíme my, nebo co vyvíjíme my, naše společnost. Takže tady je potřeba v první řadě vychovat kádry, zajistit kádry, vychovat kádry, možná jsem o tom mluvil posledně, kdy jsem opět citoval slova pana Vinického, kdy on říká, že, nebo já to řeknu volně, prostě z těch vysokých škol přijdou inženýři, kteří umějí projektovat stávající konvenční dopravní technologie, ale nevědí nic o předpěté technologii, nevědí nic o podpěrách, o našich podpěrách, nevědí nic o vypínacích stanicích. On tam uváděl příklad, že několik dní přesvědčoval skupinu inženýrů, že potřeba tu vypínací stanici přepočítat a on to potom během 7 minut udělal. Oni tomu nevěřili a ušetřil tam několik tun betonu, velkou částku dolarů ušetřil a to je skupině inženýrů trvalo ještě, myslím, 6 dní, než pochopili to, co on jim tam spočítal za 7 minut. Takže podobně s tím bojoval například Henry Ford, když přesvědčoval inženýry. Víte, že Henry Ford neměl dokonalé vzdělání, ale přesvědčoval své inženýry, aby prostě vyrobili pro ty jednotlivé válce blok motoru, aby ty válce prostě umístili do jednoho bloku. Ani tomu nevěřili, nemohli to pochopit. A trvalo několik měsíců, než vůbec, myslím, že dokonce 2 roky, než tuto věc zrealizovali. Víte, že od té doby prostě máme všechny motory stavěné tak, jak on to nastavil, pan Henry Ford. Ale bohužel inženýři, kteří to projektovali, tak to prostě nepochopili a jak říkám, trvalo skoro 2 roky, než je Henry Ford přesvědčil. Takže není to jednoduché. Víte, že pan Vinický má svoji školu, kde vychovává inženýry. Víte, že ze zaměstnaneckého poměru Skyway Technologies odešlo už více než 300 inženýrů, protože to buď to nezvládali, nebo prostě z mnoha důvodů, ale hlavně protože prostě málo lidí je ochotno se učit nové věci a
málo lidí jsou ochotní důvěřovat novým myšlenkám. Není to jednoduché. Takže máme tady novou budovu, kde projektujeme. Kde se provádí organizace projektu Skyway. Tady vidíte, souběžně stavíme nová výrobní zařízení, o těch už jsme si řekli před chvilkou. A celkem nebo v té součinnosti s touhle kancelářskou budovou a v součinnosti s celým týmem budeme dodávat první komerční projekty včas a v plném rozsahu, hlavně do Spojených arabských emirátů. No. Takže tolik k výrobním zařízením. Podíváme se, co dál. Vy jste asi zaregistrovali, že jsme pan Vinický pronajmul ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Dubaji, celé jedno patro pro naše kanceláře, proto aby jsme se mohli rozvíjet přímo ve Spojených arabských emirátech. Víte, že bylo potřeba, protože zatím je to řešeno tak, že prostě naši inženýři lítají z Běloruska do Spojených arabských emirátů a že na základě toho množství letů a na základě toho pohybu mezi Běloruskem a Spojenými arabskými emiráty se podařilo panu Vinickému vyjednat bezvízový styk, takže Bělorusko a Spojené arabské emiráty mají bezvízový styk a teďka k tomu přibylo patro v této budově, které tady vidíte v 34. podlaží, kde máme první kanceláře pro aktivity v Dubaji a ve Spojených arabských emirátech. No to je naše zatím náš současný vývoj. Myslím si, že jenom když spočítáte budovy, které, se podívám, co tam dal, no tady je vlastně ten záběr s panem Kryčenkem a s panem Anatolijem Junickým. Takže ještě se vrátím k té myšlence, kterou jsem nedokončil. Jenom když spočítáte náš nemovitý majetek a třeba základní mění, tak zjistíte, že naše společnost patří k nejvýznamnějším společnostem vůbec na světě, že máme, teďka budu mluvit o konci roku 2018, protože zatím audit není, za rok 2019 není ještě hotový, takže podle auditu pro rok 2018 jsme měli 27 budov a staveb, přes 3000 jednotek zařízení, včetně počítačů, notebooku, monitoru, 32 dopravních prostředků, celkový kapitál, základní kapitál činil 55,5 milionů dolarů, což je o hodně víc, než například Běloruská národní banka. A přibližně stejné jako u takové obra, jako je Minský závod kolových traktorů. To je mimochodem světová firma, já když o tom třeba mnohdy na svých přednáškách mluvím, tak nejednou zareagovali lidi z auditoria, nebo prostě investoři, kteří to poslouchali a s tím, že Minský závod kolových traktorů znají. Pardon. Takže myslím si, že nepatříme k malým společnostem, naopak je nám to povědomí, že máme základní kapitál. Já se ještě vrátím k tomu základnímu kapitálu, řeknu ještě jednou to číslo, bylo to 55,5 miliard, ale podle nových zpráv a potvrdíme to prostě výročním auditem, by měl základní kapitál pro rok 2019 a pro rok 2020 dělat něco přes 70 milionů dolarů, takže nám to stoupá velmi, velmi razantně. Tady vidíte rozhovor už v nové kanceláři v Dubaji
pán Junický s Michalem Kryčenkem ještě jednou, kde pan Junický se tady přiznává k tomu, že není jenom generální konstruktér, ale že je podnikatel, biznismen, prostě musí to zvládnout prostě všechno, musí nejenom vést projektanty, vést více jak 1000 projektantů, ale zvládat i ten celý biznis, finance a tak dále. Není to vůbec jednoduché na jednu hlavu v jeho letech. Prostě myslím si, že to celé stojí za poklonu. To celé, co on dělá a dokázal a ještě dokáže, tak je opravdu o tom, že klobouk dolů před panem Junickým. Já když jsem do tohohle projektu vstupoval před více než 3 lety, tak v podstatě nebyly žádné výsledky, nebylo nic, byl jenom pan Junický a já když jsem si o něm zjistil všechny informace, které byly dostupné, tak jsem prostě říkal jsem si za tímhle chlapem, prostě já půjdu. A já jsem rád, že jsem se nespletl a že do dneška, nebo naopak, jeho autorita obrovsky roste, jeho prestiž, světová prestiž obrovsky roste. Víte, že jsme stali členy programu OSN, členy programu udržitelného rozvoje. Víte, že pan Junický dostal od OSN 2 granty. To je prostě jenom to samo o sobě značí o jeho autoritě a o jeho prestiži, mezinárodní prestiži. To samozřejmě zatím není o tom, co má za sebou v rámci Skyway, že má za sebou 13 vozidel, nebo 11 až 13 vozidel, dneska už vlastně 13, říkám to dobře, z toho větší část certifikovaných, že má za sebou výstavbu zkušebního poligonu v Marinagorce, o těch výrobních závodech jsem mluvil, že má za sebou výstavbu první, minimálně první trati, protože další se buduje v Šarže. Jak jsem říkal, buduje se 2,5-kilometrová trať, těžká nákladní trať pro Unicomty. Takže tohle všechno je potřeba organizovat. Tady hlavně jde, ne hlavně samozřejmě, potřeba to vyvinout a ty myšlenky uvést do praxe, ale jde taky o ten biznis, protože není jednoduché v té obtížné, velmi obtížné konkurenci prostě uspět finančně, uspět tak, aby každý audit, který je samozřejmě veřejný a musí být veřejný, protože investoři s ním musí být seznámeni, tak aby každý audit vyšel do koruny, do halíře přesně, aby to bylo všechno v pořádku. Nad tím vším pan Junický vládne svojí rukou a já jsem moc rád, že jeho ruka je pevná a že nevím o tom, že by se někdy spletl. No a samozřejmě, že není dokonalý. Nikdo z nás není dokonalý, ani pan Junický není dokonalý. Takže nějaké omily tam určitě byly, ale nikdy ne tak výrazné, aby to mělo nějaké následky, které zdrží náš projekt. No, tak tady vidíte budovu, která se staví v Šarži, v podstatě už je postavená. Tady vidíte dvůr. Ta budova má rozměry 30x30. Uvnitř je, jak jsem říkal, dvůr. Ten dvůr teďka vidíte, ten dvůr se bude zelenat celý. Vidíte vstup na střechu, která se bude samozřejmě taky zelenat. Tady už vidíte střechu nebo pohled z vrchu. To je dům, vlastně office, který bude sloužit jako kanceláře pro showroom a další věci. Já se ještě podívám, myslím, že tady mám i, jo, to mám už dál, mám tam i potom záběry zevnitř, kde už se konají se akce, ale se k tím dostanu až za chvilku, až tam budou ty obrázky. Tady vidíme, že pan Junický staví, nebo stavíme společně, společnými silami, naše síly jsou to investiční aktivity,
Není to o tom, že musím absolvovat to všechno, co pan Vinický, takže nechtěl bych se tady pasovat na něho, ale pomáháme našimi investicemi. Pomáháme i vybudovat řekněme, školicí centrum nebo univerzitu, která se napojuje na americkou univerzitu, která sousedí s naším ekotechnoparkem, nebo pardon, inovačním centrem, a kde už zaznamenáme zájem, vám to za chvilku ukážu. Tady jsou další budovy naší univerzity, našeho školicího centra. Další budovy, tady vidíte například parkoviště, tady vidíte dům, který jsem ukazoval předtím, zazeleněný z vrchu. No, to je ta kancelářská budova, která bude sloužit jako showroom, jak jsem říkal. No a pojďme ještě dál. No a tady vidíte ještě jednou ten dům, který už dneska vypadá trošku jinak. Ale pojďme ještě dál. A tady už vidíme ten dům zevnitř. Vidíte, že žáci nebo studenti americké univerzity už se tady shromažďují a už se seznamují s naší technikou, už se seznamují s technologií Skyway nebo s technologií String Technologies. Už se seznamují a v podstatě už to jsou první kádři, kteří se budou moci zabývat vývojem Skyway nebo řekněme výrobou dalších komponentů a tak dále. Jak víte, připravuje se výrobní závod, já už jsem o tom trošku mluvil, výrobní kapacita i ve Spojených arabských emirátech. Takže ten razantní vývoj, který nás očekává od letošního roku, kdy vstupujeme na dopravní trh, na světový dopravní trh, kdy, řekněme, způsobíme revoluci v dopravním světě, tak toto jsou žáci nebo studenti, kteří budou u toho, minimálně budou u toho, nebo se budou účastnit celého toho procesu. No, já se podívám, co tam mám dál. Ještě bych chtěl zůstat chvilku toho. Jak jsem říkal, vedle je americká univerzita, kterou takhle ve Spojených arabských emirátech veškeré řídící struktury v podstatě pocházejí z americké univerzity, vycházejí z ní budoucí ministři vlád Spojených arabských emirátů a tak dále. Takže je to velmi prestižní univerzita a myslím si, že to byl další úžasný nápad nebo řekněme další krok pana Vinického, prostě umístit naše inovační centrum těsně vedle americké univerzity. A zároveň plánovat výstavbu našich vlastních kateder na vlastním území, které jsou jen několik metrů vzdálené od vedlejší americké univerzity, kde budeme úzce spolupracovat a v podstatě do budoucna se plánuje samozřejmě i spojení Skyway mezi těmito univerzitami a domy v nich. Na jejím území. No, takže tolik k šarže. Pojďme se podívat dál. Dostane se k panu Vinickému, už jsem o něm začal mluvit, ale tady vidíte jeho, řekněme, předchůdce, vidíte George Stevensona, Henry Forda, vidíte Williama Boeinga. Jsou to osoby, které zabývaly světem, které v podstatě nastartovali železniční dopravu, automobilovou dopravu a leteckou dopravu. Víte, že když mluvím o letecké dopravě, tak když bratři Wrightové nám ukázali poprvé stroj,
který je těžší než vzduch, jak se tenkrát říkalo. Tenkrát se říkalo, že nic těžšího než vzduch prostě se nemůže odlepit od země. Ale bratři Wrightové to dokázali, ale v podstatě nedokázali už ten systém, to letadlo uvést do praxe a začít sériovou výrobu. To dokázal až William Boeing. No, podobně na tom byl Henry Ford. Henry Ford nevynalezl auto, ale spustil sériovou výrobu. No a George Stephenson. Tady se jedná o lokomotivy a koleje a železnici. No, to jsou osoby, které, jak jsem říkal, zahýbali světem, ale teďka tady máme pana Anatolia Junického. Vy víte, že už jsem to předeslal, že on vyvíjí nejenom auto, nejenom lokomotivu. On vyvíjí celý systém, nebo respektive on vyvíjí celý obor, celý nový obor, tak jak jsem o tom mluvil před chvilkou. To jsou nejenom vozidla, ale jsou to dopravní cesty, je to autonomní systém, to znamená ten systém celý se řídí sám a v té autonomní režii prostě ty vozidla sami o sobě rozhodují, sami si píšou jízdní řády podle objednávek. Víme, že cestující se nebudou řídit jízdními řády, těmi se budou řídit počítače, ale cestující se budou řídit vlastní objednávkou, tak jak si tu svoji cestu, každou cestu zvlášť objednají. Celý ten systém vždycky vyhodnotí tu nejlepší trasu a nejrychlejší trasu a nabídne ji vždycky našemu pasažeru. Takže takhle ten systém je vymyšlen, takhle ten systém se realizuje. No, tady jsem si vybral z jednoho videa pana Anatolia Junického krásnou větu, protože já s ní velmi souzním. Světové silnice a především automobilová doprava, to je pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález. Já si myslím, že Henry Ford ani William Boeing, ani Stevenson netušili, co nás všechny tady na té planetě čeká. Netušili, že jenom v Čechách každý z nás, na každého z nás spadne ročně 10 tun kysličníku uhličitého, 10 tun CO2. To, co nedadýcháme přitom, to spadne do země a my to vypijeme s tou vodou, kterou čerpáme ze země a sníme s těmi potravinami, které rostou ze země. Takže ještě jednou 10 tun a já bych 10 tun na každou hlavu, na každého obyvatele, na každé miminko v České republice. A to není, to je jenom CO2, to je jenom jeden plyn. Já tady nechci mluvit o potřebných pneumatikách, které letají ve vzduchu, ty jemné částečky. Víte, že, to možná nevíte, ale tak to řeknu, že z pneumatik u většího osobního automobilu vyletne 1,8krát víc pevných částic z pneumatik než z potřebných pneumatik než z výfuku. Pevných částic neslučitelných se životem. Takže málo z nás si uvědomuje, že to nejsou jenom výfuky, ale jsou to i pneumatiky, ale další věci. Jo. Na to musíme tady mluvit i o asfaltu, protože máme zaasfaltované území, které je větší než 4 Velké Británie. Já jsem řekl Velké, ano. Ale je to tak, Velké Británie nebo Anglie. Prostě asfaltujeme, no co tím způsobíme. Když zaasfaltujeme jakoukoliv plochu, tak tam nerostou rostliny, je to tak? Tak prostě tam už nejde, nemůže nic vyrůst. A jestliže máme dneska minus 80% lesů na naší planetě a další se těží, další dřevo se těží obrovským tempem, a nevím, třeba v Latinské Americe je to tempo jedno fotbalové hřiště za vteřinu. Tam ubývá, takovým tempem ubývají lesy. Pardon. Tak prostě
Asi tušíte, jak tady mohu mluvit ještě hodně dlouho, je to moje téma ekologie, ale asi tušíte, že tahle ta věta, co tady pan Junický řekl, je velmi opodstatněná a pokud to, tak jak známe tu zprávu OSN, pokud to do 12 let nezastavíme, nepřestaneme spalovat fosilní paliva, nepřestaneme asfaltovat a tak dále. Možná bych ještě si přidal, málo kdo ví, že třeba lodní doprava je, že třeba jeden dneska ta největší kontejnerová loď nebo tanker, dneska to jsou takový obři ty lodě, že jedna loď vyprodukuje množství CO2 jako milion osobních automobilů. A jak víte, ty lodě nezastavují ty motory, takže ty tam běží prostě non-stop. No, to všechno je o tom, já už jsem někde na konferenci nebo někde v nějakém videu jsem mluvil o tom, že ono většinou se mává rukou a hodně lidí prostě si říká, no, my to ještě nějak přežijeme, no, uvidíme, co dál, a prostě, nebo tomu vůbec nevěří, že prostě nějaký CO2, že nás může ohrozit. Ale zkuste si představit, kdybych vás pozval do garáže. Kdybych vás pozval do své garáže, zavřel vrata, zavřel dveře, všechny, sedli jsme si do auta a já bych ten motor nastartoval, protože nám tam je zima, nastartoval bych motor a řekněte mi, jak dlouho byste tam se mnou byli. No určitě byste si pak uvědomili, nebo při této myšlence si uvědomíme, že to není jen tak. Pojďme se dostat do toho většího prostoru, to znamená do naší atmosféry, kde ty odhady jsou různé, ale minimálně 2 miliardy aut jezdí a že to číslo se má do roku 2030 zdvojnásobit. Takže řekněme 4 miliardy aut, že bude jezdit po roce 2030. Takže co myslíte? Ta garáž je trošku větší, ale pokud nám tady na té zemi chybí zdroje kyslíku, jako jsou ty lesy, ty zelené rostliny, tak je to o tom, zase se vrátím ke zprávě OSN, prostě je to 12 let, máme 12 let a znáte ten dopis 15 tisíc vědců. 15 tisíc vědců napsalo už druhý dopis naší civilizaci, prostě lidem, kteří tady žijeme. Napsal dopis, z kterého vychází zpráva OSN, to znamená 12 let. Takže jestliže my si říkáme, nevěřím, nebo to ještě nějak dopadne, ono oteplování není spojený jenom s tím CO2 nebo s tím, že si zamořujeme tady prostředí. Oteplování je cyklický jev. Dobře, myslíme si, že to je cyklický jev, ono to možná z části je i pravda, ale kde je čistota vzduchu, kde je kyslík? Prostě pokud nebudeme mít co dýchat, tak vůbec nezáleží na tom, jestli je teplo nebo zima. Ale nebudeme mít co dýchat. A jestliže ono totiž to není přímo spojené s dýcháním, ono, tak jak jsem o tom mluvil, když tady spadne jenom v České republice těch 10 tun na hlavu a rok, tak my to nestačíme prostě se to nadýchat, ale spadne to do země a to první nebezpečí je ve vodě. Takže tak, jak to zničí, zlikviduje vodu, pitnou vodu, tak si budeme říkat za 10 let pokud, nebo za 12 let, pokud se nic nestane, tak jenom budeme počítat tu dobu, kdy ještě tu vodu máme. Jo, a budeme to počítat na měsíce, možná na nějaký malý množství roku, let. No, takže za to všechno, nebo za to, že tady to východisko je, děkujeme panu Anatolii Junickému a děkujeme i za tuhle větu, protože víte co, já již třeba kolikrát jsem na konferencích o tom mluvil, tak jsem pak získal takový negativní ohlasy pak s odstupem
a že o tom to přece není a nemůžete tam dělat svoji propagandu na ekologii, tak já jsem moc rád, že i pan Junický sám, já jsem s ním plně ztotožněn a jsem moc rád, když něco ze svých myšlenek zveřejní, něco, co se týče ekologie. A že tak, jak jsem byl několikrát napadnut, že to není moje kafe, který si tady, nebo moje polivčička, který si tady přihřívám, ale že jednám stoprocentně v souladu s myšlenkami pana Junického. Takže pojďme dál, co tady mám dál. No tak se podívejme na to, jak to vypadá. Jak by to vypadalo, když by pan Junický nepřišel se svými myšlenkami. Tady vidíte, tohle je Dubaj. Vy jste to asi poznali, určitě jste to poznali. Je to nejmodernější město na světě. Nejmodernější město na světě, kde žije dneska 5 milionů obyvatel, ale za velmi krátkou dobu se ten počet obyvatel má zdvojnásobit. A tady vidíte, kde jste tam byl, tak mě dáte za pravdu, když potom po druhé hodině odpolední, dopoledne je klid, řekněme, relativní klid, ale po druhé hodině odpolední, nebo už možná po 13. hodině odpolední, se začínají ty silnice plnit. To znamená, že končí pracovní doba, protože tam v létě se nedá pracovat celý den, a se pracuje ráno a večer, ale z mnoha dalších důvodů začíná taky... Začíná se plnit ty obchodní domy a tak dále, začíná se obchodovat a začínají se plnit silnice. Jo, podívejte se, tady se všimněte zatím, tady je plná jedna, ale je plný jeden směr. Prostě už teďka jsou tyhle ty komunikace v určitých denních hodinách neprůjezdné. Až se ten počet obyvatel tady zdvojnásobí, tak si neumím představit, co se bude dít potom. A to znova upozorňuji, že to je nejmodernější město na světě. Vidíte, že má nejmodernější dopravní infrastrukturu. Tady vidíte dubajské metro. Mimochodem vedle tohohle metra poběží naše trasa Skyway. Velmi jednoduchá, velmi jedna, lehká. Víte, že tam prostě poběží 4 struny. Dvousměrný provoz. 4 struny na podpěrách. Kdybych to měl porovnat s tímhle betonovým kolesem, na kterém jezdí vagóny metra, tak prostě to je, jak říkám, nesrovnatelné. Takže, a možná jste si všimli i jedné zajímavé věci, že i ty stávající komunikace, aby šly propojit, aby to šlo prostě naprojektovat, tak musí být taky na druhé úrovni. Jo, i ty silnice jsou v mnoha případech na druhé úrovni, to znamená, jsou ve vzduchu, jsou na podpěrách, ale když musíme zvedat celou tu cestu, celý to množství betonu, asfaltu a železa, železobetonu, tak to je nesrovnatelně náročnější, samozřejmě jak na materiál, tak na investiční náklady, než když, jak jsem říkal, tady povede Skyway. A potom, až se tady propojí ty domy, ty věžáky dopravou Skyway, tak, nebo až se si přemýšlet o tom, jak odlehčit ty stávající konvenční dopravě a v podstatě zjistíme, tak jak my to zjišťujeme už dnes, že Skyway nemá konkurenci, že není analog vůči Skyway, a potom tady prostě uvidíme jenom struny mezi věžákama a tady už se bude jezdit možná na kole. Tak to už možná teďka dost předbíhám dobu, ale je takový jeden pohled na nejbližší budoucnost. Vidíte, že naše doprava je velmi ekologická, slučitelná s přírodou. Že, jak jsem říkal, tady ty na každé straně dvě struny prostě nahradí ty obrovské mosty a ty obrovské betonové cesty a podpěry, po kterých jezdí automobily. Vidíte, že neznáme překážky, to znáte, nechci to tady školit, protože je to technický webinář. Vidíte, že prostě jak přes vodu, tak přes kopce a prostě
prostě stavíme a jezdíme. No a teďka mi řekněte, nebo si sami odpovězte na otázku, kterou teďka položím. Existuje dopravní systém? Dopravní systém, ne jedno auto, nebo jeden vlak, jedna lokomotiva. Existuje dopravní systém, který je energeticky soběstačný? Nechám chvilku pauzu, jenom na krátké přemýšlení, ale vím, že ta odpověď je jednoznačná, prostě neexistuje. Neexistuje dopravní systém, který je energeticky soběstačný. Neexistuje dopravní systém, který se tak blíží přírodě jako náš systém. Kde si energii vyrobíme ze slunce a z větru. Neexistuje. Takže to je další důvod, proč jsme se stali součástí programu OSN. A chtěl bych jenom připomenout, že ta sbírka materiálu SDG, když si dáte do vyhledávače, do Google SDG, tak vám hned na prvním místě vyjede ten program OSN a na stránce 100 naleznete zprávu o našem programu, o programu Skyway, kde možná přečtu jednu větu z toho materiálu. Perspektivy, které nabízí Skyway, daleko přesahují hranice SDG a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. Takže to je tak nádherná věta, že já ji hodně používám i na svých přednáškách, která nám jasně ukazuje na to, že celý ten program je samozřejmě ušitej na stávající technologii, s kterou, řekněme, možná na elektromobily a tak dále, s kterou lze počítat. Ale naše technologie daleko přesahuje hranice SDG. To znamená, dalece vybočuje ze současně známých technologií. Takže ten program, kdyby OSN vymyslela nový program, tak má, který by byl ušitý na míru Skyway, tak má prostě velmi zásadně odlišné parametry od toho, který se opírá o stávající technologii. No, pojďme dál. Mluvili jsme na několika webinářích o tom, že bychom byli rádi, kdyby zprávy ze Skyway Capitalu nebo nově ze Skyward Community se přednášely v českém nebo slovenském jazyce. A já jsem moc rád, že se to podařilo díky obětavému přístupu pana Igora Lučeviče. Musím říct, že Igor je rodilý Rus, je to člověk, který celý život žije v Moskvě, a že česky a slovensky se prostě učil v době svých studií. Takže to, co umí česky a slovensky, musím říct klobouk dolů, protože velmi dobře mu je rozumět. Samozřejmě, že ten přízvuk je trošku jiný, než my jsme zvyklí, ale já si myslím, že mít zprávy v češtině bez titulku je pro řadu investorů, hlavně třeba starších investorů, vidím tamhle Marcelku, že se připojila, že je velmi výhodné. Velmi výhodné prostě nechytat ty titulky, čtete titulky, jak se nemůžete soustředit na děj, který se tam promítá. Prostě řada investorů se na mě obracela, když se tato situace řešila, když se rozhodovalo, jestli Igor bude vysílat nebo nebude vysílat. Řada investorů se na mě obracela s tím, že ano, ať vysílá, my to chceme, a posílali jsme řadu petic, takže jsem rád, že se to všechno podařilo. A ještě jednou zdravím Igora, protože je taky připojený, a ještě jednou mu gratuluju k tomu, co dokázal, a jsme všichni moc rádi. Takže tolik k našim týdenním zprávám. Já bych se tady chtěl ještě podívat na naše webináře, na naše akce v České republice.
Máme naše březnové akce, takže webinář právě probíhá. Další webinář by měl probíhat ve středu. Měl jsem ho dělat s TEM pro Vietnam, s tím, že Teo bude překládat, jenomže Teo musel mezi tím neočekávaně odletět do Vietnamu, protože je tam s Františkem Solárem a s Vladimírem Maslovem, protože se tam řeší velmi, velmi zásadní věci, co týče výstavby ve Vietnamu, nebo prostě dopravních cest. Já tady nemůžu a nechci nic prozrazovat, ale jsou tam všichni tři, takže možná, že ten webinář se neuskuteční. My se domlouváme, že bychom to dělali, že by on překládal ve Vietnamu. Uvidíme, jak se nám podaří spojit. Uvidíme, jestli to dopadne, anebo ještě jedna varianta, že bude Teo vysílat s Františkem, ale tam ještě nejsme domluveni. Takže to je webinář 11.3. pro Vietnam a pro vietnamsky mluvící obyvatele České republiky. Pak máme 11.3. v Praze, mám já přednášku, je to na Smíchově od 18 hodin. Je to v Impact Hubu, Drtinová 557/10 Praha Smíchov. Pak má Ruda s Dášou, nebo Dáša s Rudou, pardon, přednášku v Kosmonocích, to je 17.3. od 17:30, takže srdečně všechny zvu. Pak má Ruda webinář 18.3. ve středu od 20 hodin. Ruda má webináře pro nové investory, jak víme. Pak máme v Brně přednášku 19.3. v Brně přednášku od 17 hodin s Lídou Chramosilovou. Nejspíš tam budu já, ale uvidím. Takže je to Křenová 479/71 Brno střed. Pak má Dáša s Rudou, Dáša Chlibíková s Rudou Weiglem přednášku na Vinohradech v Praze, to je od 18 hodin, 19.3. Já mám 24.3. v Hradci Králové, od 17 hodin, je to Riegerovo náměstí 1494/4. Je to přímo naproti vlakovému nádraží. Pak má Dáša s Rudou 24.3. v Brodku u Přerova. Já mám 26.3., pardon, ještě jsem neřekl čas, od 17 hodin v Brodku u Přerova přednášku Dáša s Rudou. Já mám 26.3. přednášku v Trutnově od 17 hodin. To je Bulharská 66, je to na náměstí. Na pozvánce uvidíte ty adresy. A poslední přednášku v tomto měsíci má Míra Kuchválku v Olomouci hotelu Flora od 18 hodin. Takže to jsou naše aktivity. My kromě toho máme zítra manažerskou poradu ve Svitavách, takže tam budeme připravovat naši konferenci. No, když jsme u konference, já už to tady překlapnu na konferenci. Víme, že máme 19.4.2020 konferenci v Čertousích. Je to nová destinace. Ještě jsme tam nebyli, ale velmi příjemná destinace. Je to vlastně Praha, je to na dojezdu hromadné městské dopravy v Praze. A tak řekněme od Černého mostu, já teďka přemýšlím, je to nějakých, řekněme, 12 kilometrů, něco takového. Takže opravdu, opravdu skoro v Praze. Krásný areál, vidíte jezírko,
vidíte zeleň všude, takže se všichni moc těšíme na tuhle destinaci. Je to vlastně v centru České republiky, takže by nás tam mělo být dost. My jsme předtím měli hodně konferencí v Brně. Bylo tam dost jako daleké dojíždění pro některé lidi z České republiky, takže tady jsme vyšli vstříc a jsme v centru České republiky, takže a hlavně je to blízko hlavního města. Znova vás srdečně všichni zvu, já nechci říkat teďka v tuhle chvíli nic o programu, já jsem o tom mluvil posledně na webináři. Bude tam vystupovat řada lídrů, budeme mluvit o samozřejmě novinkách, o tom, co se děje ve Spojených arabských emirátech, jak tam pokračuje výstavba, jakým způsobem vstupujeme na trh, na dopravní trh, hlavně ve Spojených arabských emirátech. Ale není to jenom, jak víte, i z posledního rozhovoru s panem Anatoliem, s generálním konstruktorem, nejsou to jenom Spojené arabské emiráty, kde dneska se řeší výstavba dopravních cest Skyway. Takže o tom všem a mnoho dalších věcech budeme mluvit na konferenci. Hlavně to je, se těším na setkání s vámi se všemi. Já předpokládám, že tam bude 100 lidí. My měli jsme taky hodně přes 100 lidí. Posledně nás bylo 70. Ale pokud budeme mluvit přímo o Praze, tak to bylo, myslím, v roce 2017, tak nás tam bylo 120 investorů. Takže znova říkám, těším se vás na všechny, protože to setkání, ta atmosféra prostě je úžasná a vždycky se to užijeme. Je to vždycky nádherný den, spojený prostě s naší budoucností, s tím, že použiju naše logo, náš slogan, prostě zachráníme planetu. Bude tam i přednáška o ekologii, tím hnedka začneme. Já tam budu mít taky něco trošku o ekologii, ale něco malinko, nebojte se. Ale hlavně tam budeme mluvit o Skyway, budeme tam mluvit o naší nejbližší budoucnosti, o tom, co znamenají pro nás tak tokeny, kryptoplatforma, co to jsou SVG tokeny, SVX tokeny, jestli je dobré je nakupovat, víte, že už se dají nakupovat v pilotním režimu zatím. Tady bych chtěl upozornit, moc se do toho nehrňte, zatím to není ještě tak rychlý, i když řekněme bez komplikací jsme nakoupili, ale znova říkám, nehrnul bych se do toho, protože pořád mám ještě možnost nakupovat základní akcie, nebo respektive podíly na společnosti a ty jsou, jak víte, s nárokem na dividendu, na rozdíl od SVG tokenů, které nejsou s nárokem na dividendu. A tak si myslím, že už jenom tohle hovoří o tom, že přednost v tuhle chvíli, nebo dokonce 15. etapy vždycky budou mít, alespoň u mě je to mé doporučení, vždycky budou mít základník podílit, znamená nákup základník podílu. My s manželkou nakupujeme každý měsíc. I tento měsíc chystáme nákup, máme tam nějaké splátky. Minulý měsíc jsme nakupovali a rozplatili. Takže i při tomhle diskontu, víte co, když vám někdo ze 40 násobí vaši investici, tak prostě to je asi bez debat. Nemusím o tom dál mluvit. Samozřejmě, že jsme investovali s daleko vyšším diskontem, ale nebo příjemnějším diskontem, ale nebyla tam taková jistota, jako je dneska. Prostě přestože jsme investovali velmi, velmi, řekněme, v hojné množství, tak ta jistota, která je dneska, tam prostě nebyla. Nevěděli jsme za jak dlouho, že to bude trvat 10 let. Nevěděli jsme, jakým způsobem se to podaří realizovat. Jestli budeme na trhu ve Spojených arabských emirátech, o tom se nám jenom zdálo. To jsme prostě vůbec netušili. Věděli jsme, že se staví v Bělorusku, ale o
Spojených arabských emirátech jsme prostě netušili. Takže je potřeba, nebo z mého pohledu je důležité investovat v každé etapě nebo každý měsíc prostě tak, jak ty peníze jsou, tak je investujeme do našeho projektu s manželkou. Takže pojďme dál, co tady mám. Takže to je prostě naše doprava, to je Skyway, o tom všem budeme mluvit na konferenci. Vidíte, že jsme držiteli certifikátu ISO 14001 a že to je certifikát pro environmentální management v mezinárodním systému, který je už byl několikrát auditován, který se audituje každých půl roku. My ty audity máme, my ty podmínky splňujeme jako jediná dopravní technologie na světě. Takže to je ten řekněme, ne zdaleka jediný důvod, ale ten hlavní důvod, nebo ten jeden z mnoha důvodů, pro které jsme se já rozhodl investovat a pro které se množství investorů rozhodlo investovat a proto tam platí ten náš slogan Buduj Skyway a zachraň planetu. Tímhle sloganem bych se chtěl rozloučit, koukám na hodiny, že už je 9, tak vás nechci zdržovat. Moc vás všechny zdravím, přeji krásný zbytek večera a pojďme po vzoru pana Vinického a Michala Kryčenka si zavolat, aspoň v rámci těch našich obývacích prostor, v kterých teďka sedíme. Pojďme si zavolat. Buduj Skyway a zachraň planetu. Děkuju, mějte se hezky a nashledanou.